Hezké dobré ráno z Plzně. My jsme sem přijeli elektromobilem, s kterým si užíváme takovou tu novou dobu. Tento elektrický Megán ve světě motorů za rok najezdil 50 000 km. Za chvíli budeme natáčet závěr dlouhodobého testu a v servisu jsme s ním nebyli vůbec, protože nemá žádné zapalovací svíčky, nemá žádný motorový olej a nemá ani žádný rozvodový řemen. A o rozvodovém řemenu na motoru 1,0 EcoBoost řady Fox, vyráběném v letech 2012 až 2020, bude dneska řeč. Totiž když tenhle ten první moderní downsizingový tříválec v tom roce 2012 přišel, tak na něm bylo mnoho technologických inovací a jedna z nich právě byl ozubený řemen, potud v pořádku, ovšem v olejovém prostoru, takže máčený v oleji. To kvůli snížení tření a snížení hlučnosti. U tohoto řemene byla předepsaná životnost interval výměny 240 000 km nebo 10 let. Dneska přichází ten desetiletý interval, pokud se nic nestane. Ono to totiž umí mít také závady, o tom ještě bude řeč. A lidi, když volejí do těch servisů, anebo jim ten technik řekne, hleďte, máte 10 let, měli byste to vyměnit, tak bývají nemile překvapeni cenou té opravy. My se dneska podíváme na to, že ta cena je z velké části oprávněná a uvidíme, co všechno s tím řemenem souvisí. Pojďme na to. Závěrem této reportáže jistě budou i nějací vyděšení lidé. Ale budou vyděšení ke svému prospěchu, protože opravdu nechat si ten řemen zkontrolovat a vyměnit, ten motor může zachránit. Jeho životnost totiž velmi zásadně závisí na provozním režimu, na tom, zda motor dostával ten správný olej, o tom ještě bude řeč, protože nesprávné oleje ten řemen zleptají, ale i na tom, třeba zda ten olej nebýval naředěný benzínem. No a teď důležitá věc, v kterých autech se tento motor vyskytuje. Protože si představte, že aby to nebylo tak jednoduché, tak jsou dvě verze toho motoru 1.0 EcoBoost. První z let 2012 až 2020. Ovšem, už od roku 2018 ve čtvrté generaci Ford Focus nastoupila generace revidovaná, která má rozvodový řetěz, nemá řemen a má vahadla s rolnama. Pojďte tady za mnou, tady si to ukážeme. Já takhle budu trapně couvat. Když ten motor má turbodmychadlo, to znamená horkou stranu vpředu, tak je to ta stará generace. Je to totiž poměrně složité, protože v roce 2018 nastupovala nová, ale pouze na čtyřkovém Focusu. Fiesta například jela ještě stále s tou starou generací až do roku 2020. Čili vidím horkou stranu vpředu, turbodmychadlo vpředu, výfuk dopředu a je to ta stará generace s řemenem a týká se mě všechno, o čem dneska budeme mluvit. Tak počkáme tady na pana mechanika, on si něco čistí a za chvíli se nám bude věnovat. Tak prosím vás, jsme tady na dílně a tady tohle je pan Jiří Hrdý. Dobrý den. Tak zase po čase se vidíme, protože za panem Hrdým já vždycky jezdím na rozumy o vozech Ford, ještě v době, kdy to byl servis Autobond. Dneska je to Algon tady v Plzni. Tak pane Hrdý, prosím vás, tady máme, vy jste si tady pro nás odstrojil ty rozvody na 1.0 EcoBoost a popište, co vlastně musíte všechno udělat, když se chystáte měnit rozvodový řemen na tomhle EcoBoostu. No tak je to poměrně náročná operace, časově hlavně. Protože spousta věcí se musí rozebrat. Je tam, jo, co se týká krytů všech možných okolo motoru, tak vlastně výkovaček, výko rozvodu. Jo? A to výko rozvodu, tady právě bude asi velký rozdíl proti případně rozvodu se suchým řemenem, že jo? No, protože vlastně samotný to výko, tak drží motor. Jo? Že to uložení motoru, takže konstrukčně je to poměrně pevná část. Ano, a taky musí být dokonale těsné, protože je to... A drží na tom vlastně alternátor a další věci, takže má to velkou pevnost. Takže asi je velmi dobře přilepené, že jo?
To jo, tak je hlavně dobrý to přilepit pořádně zpátky. Tak. Ano, to asi pak není jednoduché to teda přilepit zpátky, jak říkáte, musíte asi dát tomu dost času, abyste to očistil pořádně. To určitě. Jasně, dobrá. A co teda všechno s tím rozvodem dál souvisí? Popište nám, jak ta operace celá bude vypadat. Když je to odstrojený, zaaretovaný, tak už je to poměrně jednoduchý. Teď už se akorát vymění, že jo, kladka, předná se řemen a zase se začne skládat zpátky. Jo, nejnáročnější je v podstatě dotažení klikových řídele. Proč je tak náročné dotažení klikové řídele? My od Volkswagenu si pamatujeme, jak jsme to kdysi na pětiválcových TDI obtížně dotahovali. No ne tady, protože nemáte klínek. Aha. A vlastně musím vzít aretovaný vačky napevno, klika je aretovaná taky napevno, na kulíku a založený setrvačník, čímž se nepohne, ale je náročné, protože snímáš otáček na řemenici, která není na klínku, takže to musí přesně nastavený. Aha, a na to je nějaký přípravek? Je to taky přípravek, dává se řemenice na kulík, tady mám někde hranou. Ano. Takže vlastně, jo, že máte proti výku. Jasně. Poloha řemenice kliky. Jasně, tak toto si pak nakonec ukážeme, když to ještě dneska budete skládat. To je zásadní věc na tom skládání, to je vlastně to nejhorší, protože vlastně vy už na ty rozvody nevidíte. A ano. Pak už jenom proběhne kontrola nastavení. Jasně. No, přes přípravky zase. A prosím vás, tady je nějaká zajímavost s tím, že tam jsou ty řemínky, vidíme dva, tadyhle je jeden řemen rozvodový. Mimochodem mě zaujalo, že vy jste tady před chvílí běhal takzvaně se šuplérou, to znamená s posuvným měřítkem. Proč? No, že i podle vinu vám to dá dvě možnosti řemene. Šířky toho řemene. Ano. A vy musíte teda teprve po demontáži zjišťujete. Jo, který tam vlastně je. Hezké. No. A prosím vás, pak je tady dole, vidím řemínek tržené olejové čerpadlo. Prosím vás, řekněte mi, jak to vlastně budete měnit? Já tam vidím, že tam vana je a že to máte podepřené za vanu. Tak jak to uděláte? No. Ten řemen na to olejové čerpadlo. No, to postup, který není nikde takhle napsaný. Ano. No. A řeknete nám ho, jestli můžete. Nebo no, naznačte. No, při výměně horního řemene už se vymění spodní. Ano. A pak vlastně, až se dává, tak se navlíkne dolů na to čerpadlo. Není to nic jako hroznýho. Ano, takže dnes nejdřív si ho tam nasadíte a pak ho navlíknete po demontáži vany. Jo. A vanu demontujete vlastně při téhle práci proč? No kvůli kontrole toho olejového čerpadla. Kvůli řemenu, který pohání to čerpadlo. To by se to jako horem se to nadat nedá, na to čerpadlo. Jasně. To čerpadlo se musí nadat, sundat, nadat řemínek a pak tam dát čerpadlo. Jo? To uvidíte potom, až to rozeberem. Ano, ale celkově my totiž tady vidíme krásný případ, že jo? My tady vidíme případ, kdy to je auto, co má opravdu na to 70 tisíc a majitel poctivě přijel po intervalu časovém, to znamená po 10 letech. Jo. A vidíme, že ten řemen je vlastně v docela jako hezkém stavu, že je to typicky preventivní výměna. Ale ono to umí být mnohem horší, ta realita, že jo? No, právě proto se, že jo, řeší i, v některých případech se mění i olejové čerpadlo, protože by má ten řemen už jakoby drolenej, nebo bych to tak jako řekl. Popraskaný, jo, jasně. A v nějaký částice té gumy bývají v tom sacím koši. Jo? Takže to potom samozřejmě snižuje schopnosti mazání, ale tak vlastně se to mění, to čerpadlo, jakmile tam je vidět opotřebení toho řemene, tak se mění i to čerpadlo, aby nedošlo do budoucna k poškození motoru, jo? Ano, to je totiž klíčová věc, prosím vás. Tady u tohoto agregátu se by se mohlo stát nejenom to, když se zanedbá výměna toho řemene, že se to normálně potká, ale že ty částečky z toho řemene nám ucpou to olejové čerpadlo, říkám-li to správně, je to tak, a že se nám ten motor pak normálně zadře. Proto je tak důležité to u EcoBoostu dělat. No teda musím říct, je to spousta práce. Můžeme se ještě tady podívat na ty náhradní díly? Řekl byste mi, co je co? Tak, tak jsme tady u všech těch náhradních dílů. Vy jste byl tak hodný, že jste si tady pro nás udělal takovou výstavku. Tak prosím vás, řekněte, co je co. Tak tohle poznám, to je ten nový rozvodový řemen vylosovaný z těch dvou, že jo? Tak. Tadyhle máme pohon toho olejového čerpadla. Ano. To je vlastně řemen, řekl bych, stejný kvality jako ten rozvodák. Jasně. Ten se mění automaticky. To je plochý řemen. A pak jsou tady sady šroubů, které jsou vlastně na výko těch rozvodů. Neuvěřitelných šroubů teda, to je na výko rozvodů a zřejmě tady to jsou ty, co drží motor. Jsou to šrouby předepsané na jedno použití, takže tam oni v podstatě drží váhu toho motoru, že jo, na tom. Ano. Takže jsou sice malý, je jich tam dost a funguje to. No. Prosím vás, co je tohleto za obrovský šroub? To je šroub do té klikové řídele. To je ten nejdůležitější šroub na tom rozvodu.
Ano, utahuje se na nějaký bestiální moment? Jo, jo, momentovým násobičem. Můžete postoupit a to. To si předvedeme, protože já ani nevím pořádně, co je to momentový násobič, jo? Tak čekejte, bude dneska momentový násobič. Tak, a prosím tak. Vás, dobře? Těsnění na víko, klasika, no. Těsnění na víko, jasně, tady tohle je... To je to gufer na kliku. Gufer na kliku. Musí se vydat katalyzátor, takže se dávají těsnění, že jo, na katalyzátor na víku. Dobrá, tak jo. Tak my už vás nebudeme rušit a necháme vás pracovat. Skvěle. A jelikož jsem předpokládám, že tohleto teda dohromady něco stojí, tak my se zajdeme zeptat tady pana technika, pana vedoucího servisu, jaký je rozpočet na takovouhle preventivní výměnu rozvodu 1.0 EcoBoost. Výborně, tak. Pojďme na to. Takže já už jsem sice měl být u pana šéfa v kanceláři, aby jsme udělali ten rozpočet, ale mě strašně baví se dívat, když někdo pracuje, jo. Tak tady vidíte, jak to takhle pan Hrdý velmi precizně čistí, protože opravdu, ať se dělají jakékoliv rozvody, které jsou v olejovém prostoru, to znamená vzácně jsou to tyhle řemeny v oleji, což je kvůli snížení emisí CO2, snížení tření, ale mnohem častěji řetězy, tak po výměně takového rozvodu velmi častá reklamace opravdu bývá jako netěsnost, úniky oleje. Protože prostě, když tam zbyde trochu toho starého tmelu, tak ten nový nepřilne, když se to dobře neodmastí, tak to prostě pak teče. Čili to je opravdu ta precizní práce, co na tom ten mechanik musí odvést. A pak je tady zajímavost, co mi tady pan Hrdý řekl po té, co jsme přestali samozřejmě natáčet ten rozhovor. A to je tady tenhle ten otvor, což je vodní kanál a u těch zcela prvních motorů, tak právě tudy mohla ta voda téct ven, protože se lehlo těsnění, které je vlastně zamáčknuté do výka toho rozvodu. Pan Hrdý to tady takhle ukazuje, tohleto těsnění u těch prvních motorů mohlo selhat. A to pak byla teda naprosto luxusní práce, protože už to vidíte sami, celý to odlepit, celý to očistit, vyměnit těsněníčko za pár korun, zase toto, no a samozřejmě předtím zavěsit motor, že jo, protože na tomhle visí motor, všechno odstrojit. Čili to byla taková jedna z nejprotivnějších a nejzbytečnějších prací v historii automobilového průmyslu. Tak já už opravdu jdu. Tak opět, já už jsem děl být teda fakt u pana šéfa, jo, ten tam na mě čeká, to bude hrozný, ten mi vynadá, ale ty mechanici, když něco dělají, já jsem u toho, tak se jim to dělá hůř i proto, že se jim v tom hrabu, jo, takže teď jsem tady objevil, že vy tady máte novou vodní pumpu, ale ta není hnaná rozvodem. Jak to s ní je? Kam ta vodní pumpa patří? Ta patří tady na to víko. Ano, a kam konkrétně, ukázal byste to? Takhle jednoduše, jo, a takhle je tady součástí toho víka. Ano, a hnaná teda plochým řemenem. Hnaná plochým řemenem. No, a vy tady máte novou, proč ji měníte? A když se to všechno vyndává, rozebírá, tak už se dává preventivně, protože nikdo nechce potom někde skončit, že mu začne téct, jo. Takže rozhodně doporučuji. Má nějakou životnost a bylo předepsaná na interval rozvodů, i když v rozvodech není. Jasně, takže jo, po těch 10 letech nebo třeba 240 tisících kilometrech se mění vodní pumpa. To je stejný jako chladící kapalina, tam má životnost 10 let. A po 10 letech vlastně s těma rozvodama by se měla měnit chladící kapalina a ta vodní pumpa, i když vlastně to. Tadyhle třeba tuta, jako byl náznak, že už tam začínala tadyhle prolínat, jo. Jasně, tady máme tu starou vodní pumpu, počkejte, kameraman si rovnou na to udělá záběr, ať nemusí pak dělat prostřih. Jo, ale jo. Není to vlastně... Nic kritického. Tuto takhle ještě tam bývá barva, když to není mokrý, tady už je to jako vidět, že to je trošku mokrý. Ale ano. Kolikrát to, jako se chladící kapalina nebo soustava se natlakuje, jo, když nějakýma vyššíma teplotama, že jo, a trošku si to může, není to na závodu, když to, tady máte nějaký náznak třeba toho úniku. No ty výrobci říkají, že ono se tak vlastně přimazává i to ložisko, že to prostě trošku slzat může. No, je to, často se ta chladící kapalina tu stopu udělá hned. Ano. Ale tady už je vidět, že bychom ho tam nechtěli nechávat po takovýmhle zásahu velkým.
Ano, že by to bylo, že dejme tomu, když pan nebo majitel vozidla zaplatí docela dost za opravu, že by bylo blbé, kdyby tam zůstala vodní pumpa. Takže velká zajímavost a prosím vás, ještě řekněte mi, dělal jste někdy ty rozvody fakt na tom horním kilometrovém intervalu na těch 240 tisících? Že jo, dojeli se. Jo. A vydrželi a to, už, a to už ten řemen, ale bývá na něm vidět to potřebuje, že už se musí měnit i ten stací koštík třeba. Že už opravdu bývají ty kousky dole napalené. Jo. Jasně. No dobrá, tak to se pak tady na něj, na ten sací kož ještě u tohoto auta podíváme, že jo? Tady je pravděpodobný, že to bude pěkný. Jasně. Tak jo, já už teda běžím fakt za panem šéfem. Běžím. Prosím vás, já využiju chvilky, kdy se mechanik šel napít, já jsem se odtud furt neodtrhl, já furt u toho pana šéfa nebyl. Ten mě roztrhne, já říkal, že tam budu za 5 minut. Prosím vás, tak teď se tady v podstatě dotahoval hlavní šroub té řemenice klikového řídele pomocí toho hydraulického násobiče. Ten hydraulický násobič, to vidíte tady, to je tahle ta věc, která proto tady byla celou dobu taková ta zvláštní závitová tyč, ten přípravek, protože to je záchyt reakce. Jo? Proto to pan Hrdý dotahoval takovým velkým klíčem a v podstatě mu to znásobilo, mohl na to působit velkou silou a tady tohle to je násobič 5:1. No, takže opravdu tím, že tam není žádný vlastně tvarový spoj, tím, že to drží jenom nad spojí třecím, tak ten požadavek na to správné násobení je obrovský a vlastně díky tomu na ten správný utahovací moment a díky tomu násobiči to vlastně zvládl, řekněme, s přiměřenou silou. Žádné skákání na lešenářské tyči, nic takového se tady nekonalo. Jo, správnou polohu té klikové řídele si v podstatě našel kolíkem, který je tady teď v tuhle chvíli pod tím násobičem. Jo, a tamhle vzadu, a to kameraman nebude umět zabrat, ale já vám dám fotku, kterou se mi podařilo udělat mobilem. Ale tady vzadu vidíte, že tam v tuhle chvíli není startér, protože místo startéru je tam právě přípravek, který nám to zablokoval, tu klikovou hřídel, přes ozubení na setrvačníku. No a hezká, velmi hezká věc taky, jakoby fordiácký přípravek je k podržení motoru ve chvíli, kdy jsme samozřejmě měli sundaný ten kryt rozvodů, jehož součástí je závěs motoru, tak Ford používá, vždycky se musí motor prostě při výměně rozvodu nějakým způsobem věšet, protože vlastně i u motorů, které mají konvenční technologii rozvodového řemene, tak ten řemen bývá navěšen kolem toho držáku, navlečený kolem toho držáku motoru. Takže ten držák motoru se musí vyndat. Často se ty motory věší ze zhora a tady Ford má takovýhle hezký přípravek, který to podpírá ze spoda. Jehož výhodou je, že mechanik si v průběhu práce, takhle snad mu s tím moc nehnu, může ovládat i výšku toho motoru. Jo? Může si ho pouštět nahoru a dolů trochu. Tak a já už teda fakt musím běžet za panem šéfem. Furt jsem se o to nehnul, protože teď jsme byli svědky v podstatě výstupní kontroly nastavení toho rozvodu. To znamená, že pan Hrdý to z toho vlastně všechno sundal, zatočil si pořádně motorem a znovu si dal ten kolík, co dole blokuje kliku, dorazil kliku na kolík a dal tam ty aretace těch vačkových řídelí, které se v podstatě strkají
tady do těch děr po nastavovačích, jo, do těch děr pro nastavovače, tak si tam znovu dal tyhle ty aretační přípravky, zkontroloval si, že tam jdou lehce, že to má tudíž i po opakovaném otočení nastavené správně. Takže to byla výstupní kontrola. Teď už tady chytá silem blok motoru a půjde na tu vanu. No já musím mezi tím zkusit doběhnout za tím panem šéfem. No ty bláho, já neodejdu, protože se podívejte teď, jak pan Hrdý prostě strašně maká a sundal to. Tak tady máme všechny ty přípravky, co oni k tomu potřebují, jo? Takže prosím vás, tohle je to, čím byl podepřený motor, nastavitelně takhle, jo? Jak normálně se motory věší, nebo si je mechanici dávají na přepravku od jablek, jo, že si dejí pod auto přepravku, si jedou s vedákem, tak tohle je profi super přípravek. Tohle je ten násobič točivého momentu pro dotahování řemenice klikové řídele. Jo, tohle je záchyt reakce toho násobiče. Tohle je ten kolík, kterým si zablokujete kliku, respektive najdete její pozici. Protože pro přenos samozřejmě té brutální reakce na ten utahovací moment je tento přípravek, který se montuje místo startéru. No a tohle, to jsou v podstatě ty přípravky k ověření pozice vačkové hřídele. A ještě nám tady teda chybí přípravek na zablokování té vačkové hřídele. Nemáme ho někde, ten na zablokování vačky ze zhora na zablokování vaček. Podívejte se. Tak. Výborně, teď to máme komplet. Tak a tímhle se opravdu fyzicky blokují ty vačky pod výkem ventilů ze zhora. Jo? Takže tolik přípravků potřebuje autorizovaný nebo i libovolný jiný servis k tomu, aby to mechanik podle předpisu provedl zaručeně kvalitně. Jo, a musí to být samozřejmě dobrý mechanik. Kdybych to dělal já, tak mi tyhle přípravky taky k ničemu nejsou. Tak a já už teď letím za tím panem šéfem. Já už jsem chtěl odejít, ale podívejte se, co teda vám musím ukázat. Když takhle pan Hrdý tady sundal tu olejovou vanu, tak se podívejte, co i kolik oleje zbývá i ve vypuštěné olejové vaně. Ono je to tam, jak jste mi to ukazoval, jaká je pozice té vany vlastně? Zhruba úhel takhle, jo? Zhruba pod takovýmhle úhlem ten motor tam je skloněný dopředu, takže tohle je množství, které nikdy nevyteče, čili výměna rozvodu, já jsem pana Hrdého zastavil, aby to nevylíval, ale samozřejmě se chystal dát si tu vanu pěkně vykapat, jo, a výměna rozvodu je rozhodně u tohohle motoru příležitost to i pořádně vylízat. Tady tím, že se ten olej měnil pravidelně, tak vidíme pěkný stav, občas to vypadá asi i hůř, že jo? Jasně, jasně, jo. Tady je to pěkný případ, jakože to je. Ano, málo. Opravdu. Málo najeto. Ano. Dobrá, prosím vás, teď mi řekněte, proč jsme tu vanu sundávali a co vlastně máte za úkol udělat teď? Počkejte, já si ji odložím, ať to na sebe nevyliju. Vy můžete klidně mluvit mezi tím. Tak. Ne, tak tady už proběhl, dali jsme ten řemínek pohon olejového čerpadla. Ano. No, a kontrola košíku sacího, jestli tam není zanesený zbytkama řemene. Tady v tom případě je. Tam vůbec nic není. Máme nějakou tu lampu, aby jsme se podívali za náma. Zase jsem ji já položil, ano, někde, výborně. Tak. Ještě nejenom, že zdržuju, ale ještě kradu těm mechanikům tyhle lampy. Takže tady je vidět jasně, že. Že v tom vůbec nic není. A fakt tam vůbec nic není. Takže v tuhle chvíli nemusíme měnit to olejové čerpadlo. Tak, není důvod. Tak jo. Prosím vás, já vás nechám makat, vy už si to složíte bez nás, i vám to určitě bude líp, když nebudeme zdržovat. A já fakt musím už za tím šéfem, ten je stejně roztrhne, tak já běžím. Tak dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, omlouvám se, že mi to tak trvalo. Konečně jste tady. No to víte, jakmile se něco takhle zajímavého děje, já se nemůžu odtrhnout. Chápu. Prosím vás, tak nakolik vyšla ta oprava, kterou nám tady váš kolega mechanik pan Hrdý předvádí?
Tato oprava vyšla na poměrně slušnou částku, protože zde nedošlo k poškození motoru vlivem přetržení rozvodového řemene. Je to tím, že zákazník jezdil pravidelně do značkového servisu a hlavně měnil teda předepsané oleje. V tomto případě materiál je za 17 700 korun. A práce? Práce je 13 990 korun. A to je kolik hodin, prosím? Je to 13,4 hodiny. Páne jo, takže na tom opravdu ten mechanik dělá vlastně dva dny? Ano, ano, tato oprava je docela rozsáhlá. Jasně. A tady v tomhle případě, že nebyl teda napadaný, že nejenom tady nedošlo k žádnému poškození motoru, to znamená, řeší se to opravdu preventivně, ale ani jsme tam nenašli vlastně napadané ty kousky toho řemene dole, tak se nemuselo měnit olejové čerpadlo. Ano, v tomto případě se nemusí měnit olejové čerpadlo. Pokud je poškozen řemen a napadají části rozvodového řemene do olejové vody, vany a zalepí sací koš olejového čerpadla, potom je potřeba vyměnit olejové čerpadlo. Ano, a to je za kolik? Olejové čerpadlo je u tohoto vozidla za 5886 korun. Takže ta oprava by o tuto částku byla dražší, kdyby se ještě díl čekalo. Ano. Jasně. Takže vaše doporučení dělat po těch 10 letech, dejme tomu, u míň ojetých vozidel. A co u aut, které jezdí hodně? Výrobce píše 240 tisíc kilometrů. Pan Hrdý vedle říkal, ano, dělal jsem to víckrát po 240 tisících. Ty motory to vydržely, ale už bývaly dole právě napadaný kousky toho řemene. Jaký vy byste stanovil těm soukromým majitelům vozidla servisní interval ideální na ty kilometrový na ten řemen? Já si myslím, že ty soukromí majitelé by mohli klidně jezdit někdy ve 200 tisících kilometrech, aby měli jistotu, že nedojde k poškození olejového čerpadla, ušetří si sem s tím svoje peníze a oprava bude bez problémů. Jasně. A je zajímavé, že tady vy tu zkušenost máte jako poměrně pozitivní, že těch fatálních problémů s těma motorama moc není. Co jsem tady zpovídal u vás mechaniky, snad se na mě nebudete zlobit. Určitě ne. No a oni hodně říkají, že je to o dodržování normy toho oleje, že když se tam dá nějaký jiný olej, tak ten řemen leptá, nebo jak to funguje? Ano, přesně tak. Pokud se nepoužije předepsaný olej, dochází k poškození toho rozvodového řemene, protože ten olej naleptává ten materiál toho rozvodového řemene a dochází k jeho poškození. Ano, takže nezáleží na značce toho oleje. Tady máme nějaký Castrol, ale na tom, aby plnil tu normu Ford. Přesně tak. Záleží. A Ford má ty normy tak dlouhý, že ani jeden z nás je nebude pamatovat, že jo? Já si je určitě nepamatuju. Máte to v předpisu a my vám to dáme dolů do takového toho komentáře. Jo? Tak jo, prosím vás, já vám děkuju za strašně zajímavou reportáž. Jste moc hodný, že jste nás sem pozval. Tak děkuju, mějte se krásně. Já vám děkuju a děkuju, že jste přijeli.